Česku a my jsme bývali od roku 37, 38 jsme se stěhovali od toho obchodu. Já jsem se narodila právě na starém obchodě. A ten je kde? Pod školu, jak je škola, tak na co je ten barák. A tam byla truhlárna? No, tam byl pan Blahuta, tam dělal důle. A to byl obchod vlastně tam v té stolárni. Tam jsem se narodila, no.